Takže zase jste zvuk ještě spalovacích motorů, kromě vrtulníků. A to je ukázka FC Autoklubu Rakovník, který tady rozdělil svůj soutěž, respektive ukázku pro vás se svými bobinami, takže tady se zadní část, když mě naostopuje, je vyhražený prostor pro FC Autoklub Rakovník, který sídlí, jak se říká, ve skutečnosti má, to znamená potyčení, světlí loukačkou, reflektorem, navijákem a podobnými jinými věcmi. Jak vidíte, i v těchto podmínkách tento stroj a hlavně pilot dokáže s tímto vrtulníkem poradit. Samozřejmě tento vrtulník je v barvách, myslím, že přítelský a slouží jako záchranný a vlastně... krátké přestávce, která teda ukázala trvá zhruba asi 15 let. On hledání nějakýl a jak se zdá, zvládá to dost bravurně. Předvádí velmi hezké přistání, které v tomto větru není zrovna jednoduché. Je to akrobatický model, takže uvidíme, jakou akrobačku nám s ním už předvede. Nevím, jestli máme nějaké informace od pilota ohledně technických parametrů modelu, nicméně tyto modely ve skutečnosti létají právě tu zmíněnou akrobaci na světové úrovni. Možná někteří z vás, kteří se zajímáte o létání skutečných her a nejrůznějších světových show a soutěží, tak znáte i jména pilotů, kteří na podobných strojích létají. Takže jsme odstartoval a uvidíme, jaké záležitosti akrobatického charakteru nám předvede. Tak vypadá to, že asi půjdeme na mezi přistání nebo přistání. Vidíte, že prostě ten vítr je tak silný, že ač má model, je fakt, že karapet měl trošku menší rychlost, tak ten vítr ho podfoukne a aby to zbytečně pilot nenechal model, tak radši s ním ještě znovu udělá jeden okruh a pokusí se znovu si nasměrovat aero tak, aby bezpečně přistál. Teď to bylo výborný, takže to bylo skutečně, bylo to vydařené přistání. A my čekáme ještě na Petra Kuba, už je připraven, ten už je provnal motor, ten říkají zahřál. Prostě startuje se vzhledem k větrnostním podmínkám, takže normálně by ten model byl takový táhlejší rozjezd a po něm následoval zle. Nicméně dnes se více napomáhá k tomu, že jsou to opravdu státy téměř z místa. Takže tady muští šikon provedou své moduly po obloze. Nevím, jestli Petr má nějaký problém technický, že zatím nestartoval. Takže bohužel nějaký technický problém, takže jestli dobré, když se řekne, tak jsme si zavítali a nebudu celý, protože potom to je. Prostě někdy se musí skutečně ten lát uspůsobit, ne tomu realismu, ale těm podmínkám.
Tak to potom budeme pochoutnout. Tak nevím ještě, jak bude úvodná ukázka dlouhá, pravděpodobně už se chystá přistání, takže mu držíme palce, a co ho tady pěkně dotáhne na to. Výborně, a Kubík nám přistá, výborný, jak se říkám, tady chystá, krásná letka. Hele, modelářský klub, takže, jsi dáníka? Ten nejlepší modelář, který tahle tenhle odstává do směrovku, se připravil samozřejmě startu. Odřádní motoru, stále cíle důležité, samozřejmě elektromotor žádné odřádní nepotřebuje, takže něco bych vám řekl k tomu nejmenší, no velký velký předopatí ve slouží, ale k tomu řeknu za chvíličku něco jiného. Takže, jedná se o malého pilota a je to Radek Rála, pilotuje krásný stát, pilotuje se rychlejší než jeho otec, to znamená to vedle jeho báta. Zdek ze zpřáteleného kůžu. Tady to je, který je tady za kopcem, takže bylo to taky dobře znát. A tenhle pováněn právě modelářským spalovacím motorem o obsahu 35 kubických centimetrů od modelářského výrobce, českého výrobce modelářských motorů, který mě vypadá z Brna. Takže tady měš na plakách ty nízké a ty malé důvody bych byl opatrný, protože tady je opravdu lehký závan, už to nemůže dobře zničit, že dopadnou. Abyste viděli něco podobného asi přistání. Takže přistání, možná večerní, je to super. Samozřejmě, když to nebudou záležitý, takže si ten projekt omezen, tak asi to baterie a ty lety nemusí být, nebo to mohou být na dlouhé, protože ta kapacita po té prostě ještě klesá, tak ten baterie bude prostě ten přistávat, že ta velké ty velikosti už musí přistávat, to je bezpečné. U toho spalovacího je to daný velikostní nádrže. Dáváme tam zhruba na tento objem perfektní přistávání na kapka. Takže to děkujeme Milošovi. No, máme tam ještě těchto podmínek se dá docela vytvořit, to znamená takovýmto zastavení. To je nějaký show na tohle. Tohle to bylo uží teďka motor, je to trošičku ještě náročnější, protože ten projekt v prvních podmínkách to je úplně. Získání, okřípy a on vám určitě předvede něco daleko, daleko zajímavějšího. Je to takový ideální pilot, který musí být odpovědný. Jestli byste další měli pohodovaný vyšším výkonu, vyšším akrobacie v tomto podmínku a v tomto větru, který dosahuje v současnosti rychlosti 10-12 km. Tento veterán, co nám tady s ním pilot, bude předvádět. Thank you.
skuter celé slušně, necvičí jezdí. Takže tento model má jméno teda Sea Wind, to už jste slyšeli, to je vlastně štěvý tržovací. Je to letadlo, který vlastně nemá kola. Startuje z vody, to je speciál, který vlastně se používá pro letání v přímořských oblastech nebo ústrově. Je teda schopen tam svým čumovým kluvem přistávat v vodě, a to má taky nahoře na tom pyrónu motor. Ale skutečnosti samozřejmě jako to letadlo vypadá, je to polmaketa. Takhle to samozřejmě létá, jak vám předvá letitová dávka. Jinak je tam tady v tom případě elektromotor, v případě velkolotoru je tam normální spalovací motor. Podvozek, takže ve skutečnosti samozřejmě by mohl přestávat v vodě. Viděl jsem nějaké obrázky, kdy to letadlo přestane v vodě nějakým způsobem vyjede potom jakoby na břehu. Pak tam měl trošičku pauzu, samozřejmě dělal i normální model letadel. Tady si oligoje právě v tom, že samozřejmě on vlastně několik akrobatických speciálů, protože to přímo vybavé. Jinak má tam širéno, tady tam je oční beta, jako originál. Tady právě se specializuje na to, že to vybavuje tu vždycká polomakety, ale když to nebo můžete tady samozřejmě na stránce to vidět zblízka, ty stroje jsou vybaveny do posledního detailu. Samozřejmě nelítá to nějakou akrobaci, je to opravdu polomaketa, která by měla létat, tak jak je ta skutečná, je skutečný stroj. Jinak ten let pouze maketový, v tom maketovém provedení, protože s tímto strojem tady létat nějakou akrobaci. Asi jinak tady nelítal, i když dokáže lítat v různých prostorech, částech i podmínkách jako takových, ale když je akce, tak prostě tady vždycky přijde. Jinak samozřejmě běží tady stále doprovodný program, znamená v té části stanu je občerstvení pro vás z restaurace Šalanda a občerstvení z Krušovického pivovaru. Můžete vidět ukázku závodních vozů rodiny chytrých a různých jiných, to znamená Ruda Ben Formule 3, Láďa Špáňa, Škoda
130RS, pak tam jsou, je tam tuším, že Škoda 1000MB a Škoda 130 závodní stroje a zada Trabantů, kdo si pamatuje nebo měl toto vozítko, bývalý DDR, kdy tam se určitě bude líbit stroj, který je pomalován jako večerníček a on se taky jmenuje. Jinak tady v té další části, když půjdeme dál, vidím stánek, krásný stánek našeho rakovnického klubu MC Nestapus, kde máte vystavené nebo strojnice, krásné stroje, na který jezdí tyto motocyklisti. Samozřejmě bohužel už se tu nepořádá akce v našem městě. Uvidíme, třeba se to ještě někdy podaří a podmínky pro pořádání této akce tady budou. Jinak vidíte, karéta má požiční světla, přistávací reflektory právě. Takže aktuální teplota je 15,6 stupně, tlak 1014 hektopaskalů, rostný bod 12,4. Rychlost větru se nám pohybuje kolem 16 km hodině. Takže tady vidíme první z takové kategorie modelů, které tady uvidíte potom v tom velkém provedení. Takže samozřejmě Mečná vytáhne tento stroj do výšky, tam se větro odpojí a pak už tady budou do dalšího soudu, který dneska tu stojí několik větrových připravených. Takže za okamžitě slyšá Jinak bych vás chtěl pozvat, samozřejmě teďka dole se připravují aerobek velkých letounů, to znamená skutečně tam budete moc srovnat. Podívejte se, kdy došlo těch lidí, když sledujete tento let, udáváme s tím, jaké postupy, kdy tady přistupilo, dálka. Našeho programu 15. Samozřejmě dnešním dnem losujeme druhou stupenku pro vyzvednutí mošnu na letenku od letišky CZ do Říma nebo Paříže. Pokud tady stáváme vydržíte 15 hodin, budeme losovat jednu stupenku z vašich řad pro vyzvednutí voucheru na letenku od letušky CZ na let zpáteční do Paříže nebo podle vašeho uvážení do Říma. Je to na vás, co si vyberete, takže pokud tu s námi počkáte do 15. hodiny, máte možnost vyhrát zdarma letenku od letuška CZ do Říma podle vašeho uvážení. Samozřejmě ta letenka je zpáteční, není to pouze tam, ale je to zpět. Tak. Ten první, který byl vypuštěn, tak jsem tady samozřejmě probíhá odborový program, můžete se podívat, můžete se najíst, tady je očkolní restaurace Šalanda, budou tady místa, a tady ten stánek toho českého pivovaru, toho českého. Dále tady máme potom, který vám předvává vojenskou techniku pozemní, dále tady máme kamionáky, který vám tady předvádí vlastně ukázky svých strojů. Zajímavý tam je třeba to nakládání kamionu sutí a posílání sutě. Jste opravdu jako nějakou kamionovou, kde máte nakládá, ještě hlavu, kde posílá, naleží do kamionu, kde se podívat úžasný, co ty kluci dovedou.
motorů na zemi, to znamená, to je třeba útoku drakovní, zřeváte na všechny ukyny, které domovsky částečně o nějakou akrobaci. Tak samozřejmě akrobaci je určitě. Samozřejmě, to se součástí kategorie interesu padel, tak kategorie se těchto letadel zařazuje postiletovou, ale tohle to už je takový skoro dospělý letoun, je to celokompozitový letoun, kompozit je vlastně skákáno tisíc. Pro piloty a personál, kdo nebyl na obědě a co dojde na oběd. Takže už ty stroje vidíte, budou tady přímo před vámi, samozřejmě to tím, který uvidíte, bude opravdu před vámi. Tak nebo předám, budu tak předám. Takže pokud přehrává těžko, že to začíná jenom pořádně dobývat. No, ok, to bude. Ale oni stejně se budou učit do kopety, všichni to se jim pokládně zeleží. Yeah.
Thank you.
krize z oblasti Kanady. Od letušky.cz do Říma nebo do Paříže by uvážení výherce. To je předběžně ve 14 hodin ještě předtím bude opět ukázka akrobatického speciálu, jaký Pospíšila tady do bojů druhé světové války. Většinou jako doprovod velkých bombardovacích svazů, protože měli velký dolet, vynikající letové vlastnosti a unesli dvě velké přídavné nádrže, takže dokázali ty letouny vyletět i do okupovaných zemí německou armádou, které vlastně dokázali doprovodit jako takhle bombardovací svazy dokázali doprovodit tam i zpět, což tenkrát nebylo možné, protože ten dolet současných nebo tehdejších strojů nebyl takový, aby stíhačka dokázala krýt ten bombardovací letoun vlastně na misi a zpět. To znamená, Mustangy tohleto dokázali. Přejmenoval ho Honza Hubrová, už z toho viděl včera, dnes ještě ne. Standardně lítá toto letadlo, dokonce samozřejmě my tady se zabýváme hodně polomaketami a maketami těchto stanových stíhaček a tomu, s kterým vysoutěžíme. S tímto letounem je Honza současný vicemistr republiky. Já si dovolím do toho hodně vstoupit, protože Honzíka Dobrou velmi dobře znám a potkáváme se společně na modelářských soutěžích, ale i na jiných setkáních, to je třeba tady toto v Rakovníku. A musím říct, že Jirka je jednak skvělým, jednak velice nadšeným pilotem a s tím ústavou se opravdu výborně rozhodnout. Jirka je mistr průletů, takže pokud někdo dělá nízký průlet, tak ti, kteří ho dělají úplně nejníž, patří právě Jirka. Myslím, že dokonce i drží primát, že nikdo jiný nižší průlet nezalétal. Tohle to je pomalý, vidíte na klapkách, vysunutím pod mostem, na minimálce, tohle počasí, dost těžká věc, vidíte, že to jen dá zbravo rozhádnu. A pak možná si ještě dočkáme toho rychlého, nízkého průletu. Uvidíme, jak se to jen dá v tom počasí nastaví. Jinak před dvěma lety, teď jde do něj. Dokáže nás potáhat za nervíčky, to se zaslouží potles. Jenda to prostě umí a vždycky ten adrenalínek tam dodá. Jo, tatínek si sednu radši zády, aby to neviděl. A jen tady docela! Tak já se omlouvám, že jsme zase měli trošičku technické problémy a mezi tím jste viděli další z úžasných průletů jednových. A prostě pokud... Mluvíme výborně, takže poděkujeme Honzovi Dobravovi za skvělý. Že už to bude teď lepší, takže ještě jednou znovu představím Honzíka Petru z Jindřichova Hradce s jeho modelem Vertigo.
které společně zkonstruovali a postavili podle Jana Bárťána. My zažívat spolu s ním ten zvláštní pocit, to mrazení. Takže doufejme, že se to jen dá nachystá. Určitý vývrtka, podívejte se na to. A že se potom přiblíží o něco níž. Necháme ho čas na rozlétání, co to ošahá. Tak jen kde to tam postavíš? Kdy to tam postavíš? Jeden, je potřeba zatleskat, je třeba to tořit, je třeba to vypískat. Tohle to jako vydát znát, že to chceme vidět. Krásný obložovej let, všimněte si, že to žádný vědět, že ho má pilot pevně v rukou, ne, že by si létal letoun, jak chce on, ale tam, kam ho pilot pustí. Vidíte, že po větru obložovej let, tak jeden z pěkných prvků, který je třeba také podleskem odměnit. Je poměrně malé, když se vzhledem k tomu, jak mu fouká, každou foukou může nějak nešikovně víc fouknout, je to opravdu na hraně. Smoking, to znamená, Jilda se nachystává, je nízko nad plochou. Vítr je nepřítel v tomto případě, ale vidíte, že už to vojde. Dvě přídavné nádrže na palivo po 42 litrech. Této verze bylo postaveno celkem 8 kusů. Velký potlesk. Ano, říkal jsem velký potlesk, děkuji vám.
Takže Václav chtěl ten potlesk, jinak tady ty... ...a několik vytrojů. Ti, kteří tady vydrželi už od dopoledne, měli možnost vidět skutečnou vlečnou podání z Díny a nyní podání modelářském. Tam bude havarovat.